찬송이다. 34 let, 18 zápasů, 13 vítězství, 10 ukončení před limitem. Šampion největší holandské organizace LFL. 101,80 cm. Také učitel ve školce. A jeho oficiální váha je 77,4 kg. 77.4. Jeho soupeřem je první ze dvou slovenských zástupců v této pyramidě a tím je Rado Úškrt. 31 let, má na svém kontě 10 zápasů, loni se vrátil na konci roku po dlouhé pauze, dokázal zvítězit od té doby 2 KO, fantastický zápas v O2 aréně. 7 vítězství, 7 KO. Pak když vyhrává, tak jedině před limitem a jeho oficiální váha je 77,4, 77.4. Muž, kterého jste poslali do Game Changerů vašimi hlasy. Úškrt versus Fancuiden. Jeden z 8 hlavních zápasů zítřejšího večera.